Takže Stelinko, my tady uděláme ten domácí úkol. Jo. Tady si nalepíme tohle. Tak, tady je svinčík, tamhle píšu slohovou práci. Je tady. Natáčím tě na YouTube. Budeš na YouTubeku. Nero. Dala bys mi natáhl ten tvůj květinák a já ti dám ten můj. Jaký můj? Tamhle ten větší. Ne, v tom mám papriku. Že si sesadíš. Nejde to. Jak se jmenovala to Vicky? Tam jsou Vikčity. To tě nepřijde, víš. Nebudu na YouTube. Podívej se, co udělají moje boty. Mé nenatáčej. Co jsem tu natáčela? Stella, Tady tam je botička. pojď sem.